Kdo by to řekl, že OEM výrobce s názvem Sanrenmu, který se později přejmenoval na SRM Knives, to dotáhne až takhle daleko k takovýmhle krásným nožům, který v podstatě můžou konkurovat i některým, nebo většině značkových nožů na trhu. Já ukážu krabičku. Tady nějaký letáček, pytlíček. Tam bude zřejmě ještě jeden pytlíček. Jo, přesně tak. No a nějaký pytlíček proti korozi. Jinak ten vrchní krabička je vždycky stejná, ta je v těch modrých barvách aktuálně. SRM Knives, takže už to není Sanrenmu, jak jsme byli zvyklí, ale SRM Knives. Možná, že Sanrenmu pokračuje dál v té OEM výrobě a na výrobu nožů pod vlastní značkou si zřídili tuhletu značku SRM Knives. Tenhle nůž se jmenuje Ambilock po pojistce, to je, oni tak říkají o tomhle stylu pojistky, Ambilock. Čepel je 10CR15CO molybden vanádium, což je ve zkratce řečeno čínská VG10. Chemický složený totožný jako VG10. Takže i v tom už stíhají ty nejrenomovanější firmy. Deep Carry Clips, VG10, Ambilock. A velmi pěkný design tohohle nože. Oni s tím začali už někdy loni s podobnýma nožema. Teď udělali tuhletu krásnou verzi s mikartovou rukojetí. Připadá strašně dlouhá čepel u toho. 3,5 palce tady píšou, 4,5 palce, že má rukojeť. Je to možný, ale mně připadá ta čepel mnohem delší. S tím otvíráním očkem. Plastový spacer. To je dobrý kvůli hmotnosti, on nic extra nedrží, takže leda potom ten lanyard, ale to bude z nějakého asi kvalitního plastu, takže to podrží. Mikarta se ohladí, změní barvu. To už víme, protože je taková pórovitá, střebává i třeba pot a podobně. To je opravdu sympatický nůž s dlouhou užitečnou čepelí. Poměrně lehký, to asi ten plastový spacer a deep carry clips.